Takže Jakube, dneska tříbodový vítězství proti Kadani, to se asi očekávalo, ale nerodilo se to vůbec lehce. Máš pravdu, no. Lehký to vůbec nebylo, no. Spíš to byl obraz těch posledních tří utkání, tak se to promítlo i dneska a všichni to viděli, no. Vy jste se dva měsíce netrefil, teďka ve dvou utkáních jste dal dva góly, ale oba takový trošku podivuhodný. Tak byly to takový dvě trefy s pomocí. No tak ale jsem rád, že to tam spadlo, no, tak jeden do prázdný a jeden takový vlastňák, no, hodil jsem to tam z čárek a spadlo to tam, no. Co si myslíš, že dneska rozhodlo? Těžko říct, no, tak ten obraz hry, ten dobrý nebyl a rozhodlo to, že nám to tam spadlo, no, možná ta přesilovka 5-3, no, to asi bylo to, co rozhodlo, jinak to bylo takový jalový, no. Přesilovka 5-3 se vám podařila, ale celkově teďka s těma přesilovkama docela bojujete. Co si myslíš, že byste měli zlepšit? Těžko říct, to asi není otázka na mě, ale asi prostě střílet, no. Jako nic jiného přesilovce dělat nejde, prostě si to posouvat rychle a střílet a jít do brány. No. Nevím, co jiného zlepšit. Jak důležitý bylo ke konci zápasu, že jste udrželi čistý konto? Tak spíš ty tři body, no. Čistý konto je takový bonus, ale hlavně, že jsme vyhráli, to bude asi. Nečekal jste, že bude Kadaň trošku v tom konci zápasu kousat? Nakonec to dopadlo v podstatě, že jste drželi daleko od brány? No dobře, tím líp pro nás, no. Bylo to, k ničemu se prakticky nedostali, drželi jsme je tady daleko, na červený čáře jsme je vždycky zastavili, takže tím líp pro nás. Díky, ať se daří. Díky.